Marťan je první vydanou knihou amerického autora Andyho Weira. Psal 2 roky a snažil se, aby byla na základě momentálně existujících technologií co nejrealistější. Přineseš si tušku, šup, dělej, není čas. Seši nemáme, jen ten blok. Super, to je stylový, protože Weir vydal Marťana v roce 2011 své pomocí jako blok, zadarmo. Marťan. Nečum, a dones něco o vesmíru a přijď za 2 roky. Tak dlouho nikdo čekat nebude. To je fakt, tady se nedá dělat nic pořádně. Tak to zkrátíme. Loni knihu znovu vydal nakladatelství Craft Publishing, který si teď po sfilmování samotným Ridleym Scottem nemusí dělat s odbytem nejmenší starosti. Haló, dobrý den, máte knihu Marťan? Jestli jsem se zbláznil? Ne, proč? Jak to? Jo, že se bude sfilmovávat. Tak jo, díky. No vidíte, já jsem vám to říkal. Weirův sci-fi román je popisován jako mix filmu Apollo 13 a Trosečník. Vypráví příběh amerického astronauta Marka Watneyho, který zůstane zraněný a opuštěný na Marsu, protože ho posádka považuje za mrtvýho. Kvůli omezeným zdrojům a nedostatku času, tak nějak mu dochází kyslík. Si musí hrábnout až na dno šedý kůry mozkový, aby na rudý planetě nejen přežil, ale taky našel způsob, jak dát vidět, že je živej. Pak už to bude jednoduchý, protože pomoc je jen 225 milionů kilometrů daleko. Filmová adaptace téhle knihy, režírovaná Ridleym Scottem, přijde do kin v listopadu 2015 a scénaristicky se pod ní počkrábl Greef Goddard, který má za sebou nejen mysteriózní Chatu v horách z roku 2012 a skoro dokumentární sci-fi horror Monstrum z roku 2008, ale taky marvelářskou sérii Daredevil. Údajně právě kvůli scénáři dal Scott přednost Marťanovi před pokračováním Prometea. Hlavní roli astronauta Marka Watneyho si zahraje Matt Damon. Kromě něj se zde objeví Polda z Patroly a parťák Brada Pitta ze Železných srdcí Michael Peña. Vycházející hvězdička Kate Mara, známá ze série House of Cards, nejlepší přítel prvního Avengera Sebastian Stan, z otroctví vysvobozený Chiwetel Ejiofor, dále třeba Jessica Chastain, či Sean Bean, nebo Jeff Daniel. Za kamerou stojí Darius Wolski, který s Ridley Scottem natočil nejen Exodus, ale předešlýho Prometea a Nevýrazného konzultanta. Natáčení trvalo 70 dní a herci slibují černý humor a velkou dávku sarkazmu. Společně s nima budeme věřit, že Marťan se stane filmovým hitem. Zvlášť, když Matt Damon prohlašuje, že se jedná o největší film, ve kterým hrál.